Nazdar beskyďáci, tady je Presy, krásy beskyd. Že je vám tenhle pohled nějak povědomí? Jasně, je to logo krás beskyd. Krásy beskyd totiž 3.10. slaví svoje výročí. 3.10.2003 byly založeny a vhozeny do eteru právě pro vás. Bývá zvykem, že při této příležitosti připomínám začátky krás beskyd. Občas je potřeba si to připomenout. Takže, co se týče loga, všechno to začalo tady fotkou z internetu, kterou jsem si našla na Google, protože z téhle strany totiž obvykle kapli nikdo nefotí. Obvykle všichni fotí z druhé strany, což je docela vtipné. Počátky mého loga byly vytvořeny v malování mnou samotnou, která nejsem žádný grafik. A následně jsem si na přelomu loňského a letošního roku nechala vyrobit logo od Profika, které teď používám. Je na webu, je všude. Ahoj, tady jsem já, můj stín. Sluníčko zapadá. Takže všechno to začalo tady na Radhošti. Nebo vlastně pod Radhoštěm, tamhle v Rožnově. Tam jsem se narodila a s mými rodiči byly na Radhošť první výlety, které jsem absolvovala. Vždycky v létě, o pouti, jsme sem chodili. Jinak naše rodina není úplně turistická. Jenom já a děda. Takže, když se vrátím k počátkům, krás beskyd. První moje výlety směřovaly sem ještě jako dítě. A pak jsem teprve s některými mými kamarády začala chodit i na Smrk, na Lysou. Ale absolvovala jsem teprve pár výletů a už jsem se o ty zážitky úžasné z našich beskyd chtěla dělit s ostatními. To jsem ještě neměla foťák, neměla jsem vůbec nic. Jenom snahu říct všem, jak je to tady nádherné. A ta mě pořád ještě nepustila za celých 18 let. Nejdřív jsem se dávala informace o svých výletech na svůj osobní web. Pak mě ale osobní web přestal stačit, protože se tam přestaly vlízat fotky, které jsem začala vyrábět. Takže jsem se rozhodla, že si vytvořím web nový. Úplně separáto, soukromí jsem potom zrušila, ten byl v podstatě už pak na nic, protože jsem začala žít beskydami. A první trasy, které jsem dávala na web, byly ty, které jsem si pamatovala ze svých prvních tur. Aniž bych si někde zapsala co a jak a tak dále, prostě šla jsem z hlavy, jenom aby tam byl nějaký obsah. No a dneska se pomalu blížíme k 200 tras. Tak, normálně se sahá tamhle na palec, prý to znamená, že se člověk do beskyd ještě vrátí. A já tam nedošáhnu. No, nevadí, necháme to jiným. Když jsem začala tvořit webové stránky krásy beskyd, nejdřív jsem to plácala tak, jak jsem vůbec byla schopná to splácat, jelikož nejsem žádný ani grafik, ani programátor, nic takového. A až když jsem web překopávala v nějakém roce, tuším, že 2012, inspirovala jsem se něčím už trošičku profesionálnějším. Inspirovala jsem se konkrétně u webových stránek National Geographic, které dnes teda jako vypadají úplně jinak, ale já si svůj vzhled od té doby stále zachovávám. V tom, aby ten web trošku vypadal, mi pomohla moje kamarádka Lucka. Tímto ji zdravím a zdravím i její děti. Ahoj, ahoj. No a vrhla jsem se do toho ještě víc. Zatímco první trasy jsem si pamatovala a psala z hlavy, začala jsem posléze používat bloček a tušku a psala jsem si to. 1 kilometr mírně do kopce, 2 kilometry středně z kopce, zatáčka. Samozřejmě moc sofistikované to nebylo, ale
později jsem si pořídila techniku a můžu vám popsat, jak vzniká popis trasy dnes. Myslím si, že právě popisy trasy, kterých, jak už jsem říkala, mám na webu už bezmála 200 a měla bych začít přemýšlet o tom, která bude ta 200 nová trasa. Tak, trasa vzniká v podstatě tak, že si vezmu GoPročko, vezmu si uchycení na čelo, vezmu si čelenku, protože jinak by mě to spadávalo z hlavy. Takže když někam dojdu a chci začít zaznamenávat svoji trasu, tak dám čelenku, dám na toto GoPročko, spustím timelapse, která udělá fotku každých 5 vteřin, nebo případně když jedu na kole, tak je to rychleji. Timelapse později zpracovávám v počítači do videa, které znáte, dávám je k popisům tras. Timelapsy nejsou zrovna to, co by moje čtenáře nadchlo. Přestože prostě myslím si, že kdo mých stranách jsou právě popisy tras. Nemám na to moc hlednutí, nevadí. Pro mě je to výborný záznam trasy, takže můžu při procházení a promazávání těch nadbytečných snímků se dívat, prostě jak jsem šla nahoru, jak jsem šla dolů. Je to prostě výborný záznam trasy a výborně se mi podle toho píše trasu popisu ve chvíli, kdy už se vrátím domů. V počítači popis obvykle trvá mnohem díl, než projítíte trasy. Což je asi samozřejmě. Někdy píšu jeden den, když je kratší, někdy 2 dny, když se mi dobře daří, ale někdy to prostě nejde. A trasu mám rozepsanou třeba i několik týdnů. Taky zároveň používám klasický foťák, když dělám fotky do trasy. Fotky potom dávám na Flickr, dříve jsem je dávala na Panoramio a potom je prolinkovávám do té trasy. Mimochodem zvažuju, že jakmile se k tomu trošku dostanu, tak budu zvětšovat miniatury těch fotek, které jsou u popisu tras, aby se líp prohlíželi, protože nemám úplně pocit, že byste si je rozklikávali, tak ať z toho aspoň něco máte. Flickr se sám o sobě nedá moc použít jako fotogalerie, blbě se to tam třídí a tak, ale zvažuju jeho využití. Aspoň nějak dospěla jsem k názoru, že ukazování krás beskyt pomocí fotek je už poněkud out, nebo začíná být out. Teď jsou to hlavně videa, která vládnou světu. YouTubeři, vlogeři a tak dále, však to znáte, ne? Takže přestože já už jsem takzvaně boomer, snažím se prostě zprostředkovávat vám ty krásy blesky tak, jak jenom dokážu. No a zrušila jsem fotogalerii na webu před pár týdny. Bylo to z toho důvodu, že už jsem ji nedokázala udržet aktuální. Prostě není čas, no. Nedá se nic dělat. Co se týče fotogalerie, před pár lety, respektive v roce 2016, mi trošku hodil vidle Google do toho, když se zrušilo Panoramio. To byla vlastně velká fotobanka, kde se fotky pak využívaly do Google Map. Měla jsem tam strašně moc fotek a prostě při tom, jak nestíhám, tak už jsem prostě nikdy do Flickru ty fotky už nedonaházela, prostě ty staré. Proto nějakou dobu prostě visely tam nějaké plonk obrázky prostě v popisech. Teď už mám na Flickru nějakých 2500 fotek. Snažím se to pořád uploadovat dál a dál. Nové a nové. Taky jsem se nějakou dobu snažila dělat průvodce do GPS, ale ten se prostě už technologicky překonal tím, že se rozšířily chytré telefony, tak to jsem už úplně opustila. No a teď se snažím rozšiřovat náš věhlas přes sociální sítě. Tak, na Radoště zapadá slunce, pojďme si něco říct víc. Já se budu vracet ke kapli. Mám aktuálně několik sociálních sítí. Největší komunitu mám na Facebooku, kde mám nějakých 3500 sledujících.
Tímto vás také moc zdravím. Ahoj, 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 ahoj. Zdravím svůj Facebook. Moje nejsilnější základna. A pak mám také... asi rok mám Instagram. Tam mám teď 58 sledujících. A mám YouTube kanál, kde mám 49 sledujících. Pořád mi ten jeden chybí, abych měla dohled na nějaké lepší statistiky. Já jsem svůj YouTube kanál, není to tak dlouho, celý překopávala, protože už ho mám taky hodně dlouho. Mám ho napsaný na presi.cz, na sebe. Dřív to měl být můj osobní kanál, ale jak už jsem říkala, můj osobní život, to nejzajímavější v něm, jsou v podstatě procházky po Beskydech. Takže pak se to zvrhlo, já jsem vymazala všechno to, co nejsou Beskydy. Ty úplně nejstarší videa. Trošku jsem tomu dala fazonu, udělala jsem tam nějaké jednotlivé šuplíčky na typy videí a jsem hrozně ráda, že se můj YouTube kanál teďka rozjíždí. Ne, že bych měla moc sledujících, ale hodně z vás chodí koukat na videa. Cokoliv tam teď uploadnu, tak hned má hodně views, víc než kdykoliv dřív. Jsem hrozně ráda a díky. Fakt díky. Víc mě to inspiruje v tom dělat videa, jako je třeba tady tohle z toho. Taky jste si asi všimli, že nejsem člověk, který by rád ukazoval sebe, přestože teď slyšíte můj hlas. Snažím se zůstávat inkognito. I když vím, že někteří z vás ví, kdo jsem. Krom toho, že mám na krásách Beskyd na Facebooku hodně přátel, kolegů z práce. Myslím, že někteří z vás ani nevíte, že jste moji kolegové v práci. Nevadí. Třeba to časem zjistíte. To, že jsem inkognito, má svůj důvod. Nechci, aby někdo posuzoval to, jak vypadám. Nechci úplně řešit to, že když jdu po kopci, tak jsem spocená, aby mi to případně nějaký někdo prostě vyčítal, jak poslední dobou vidím třeba u jiných youtuberů. A taky se mi stalo, že jednou, když jsem v neopatrnosti vyvěsila fotku svého pohledu z okna, přestože jako tam byly hory, jo, tak já mám krásný výhled doma z okna, tak mě prostě jeden člověk začal dohledávat, zjišťovat, kdo jsem a kde bydlím. Bylo to strašně nepříjemné, takže jsem z webu odevšad stáhla svoje celé jméno. Snažím se vystupovat pod přezdívkou Presi, což je jako skutečně moje přezdívka. Přátelé mi tak říkají. No, ale jako úplně nechci, no, aby lidi věděli, kdo jsem. To soukromí je strašně fajn. Stalo se mi před pár lety, že mě na horách někdo poznal. Vůbec nevím, jak je to možné. Bylo to zrovna ve chvíli, kdy já jsem byla úplně zničená, spocená po strašně dlouhém výletě. Vypadala jsem úplně strašně. Cítila jsem se strašně. A zrovna v tu chvíli se s někým potkat, s nějakým fanouškem. Nebylo to úplně ono. Potom jsem se pustila do tréninku. Začala jsem trénovat beskydskou sedmičku, kterou jsem jednou úspěšně absolvovala. To, což mi pomohlo, i když mě běhání jako moc nebaví, tak pomohlo mi to získat fyzičku takovou, že teď jsem schopná, když je to potřeba, prostě projít několik tras za den. Takže pak mám spoustu materiálu. Urazím docela velký kus po těch Beskydech. Nemám už ani takové problémy vyjít nějaký kopec a tak, takže jako je to ku prospěchu věci. Chtěla bych ještě znova, vlastně už po třetí, se přihlásit na Beskydskou sedmičku. Vím, že mnozí z vás nejste úplně fanoušky závodu, jako je Beskydská sedmička. Já to nikde ani moc nepromuju. Ne, že bych se za to styděla, ale nechci zbytečně tady prudit některé lidi. To, co bych chtěla ještě říct k mému webu, se týká mého YouTubeového kanálu, který je teda pořád ještě psaný na presi.cz,
ale protože je tam v podstatě matroš už jenom na Krásy Beskyd a protože všechny ostatní moje sociální kanály jsou Krásy Beskyd, tak chystám se kanál teď přejmenovat. Doufám, že jste s tím v pohodě. Neměla by nastat žádná změna u těch, kteří mě už odebírají. Prostě jenom se to bude jmenovat jinak. Já to potom hodím i jako ikonku do celého svého webu. No a k tomu, jak jsem zrušila fotogalerii, mám teď na úvodní stránce prázdné místo, které bych ráda zaplnila nějakou novou sekcí. Uvažuji o tom a vy mi k tomu klidně můžete dát nějaký feedback, že bych ráda vytvořila sekcičku pro lidi, kteří nejsou z Beskyd, chystají se sem a neví úplně kam. V minulosti mě totiž už pár lidí napsalo, já to teda jako veřejně nabízím na webu, že pokud přijíždíte do Beskyd a chcete poradit kam, nebo co je kde zajímavého, můžete mi klidně napsat maila. Tak teď chci udělat takový, pracovně tomu říkám, top 10 míst, kam byste se podle mě měli vypravit, nebo kam chodí nejvíc turistů, kde je to prostě nejnej pro turisty, pakliže přijedete do Beskyd a nejste místní. A to je vlastně asi tak všechno, co bych vás v tomhle videjku, o čem bych vás v tomhle videjku chtěla poinformovat. Budu se těšit na to, až se spolu zase příště potkáme někde na horách. Já doufám, že teď už budu mít brzy snad víc času. Jsem teď trošku zasekaná v práci, jsem teď zasekaná tím, že dopisuju popisy tras ještě z loňska a z letoška. Jsem trošku nějak jako zanedbala. Takže teď vám tam budu sypat ještě chvíli nějaké nové trasy a pak už bych nejpozději od nového roku chtěla mít volné ruce na to, že už vás začnu brát na hory přes video. Zvažovala jsem i nějaké jako live streamy, nějaké IRL. Troskotává to na mých neskušenostech, nevím vůbec, jak by to dopadlo. Takže naživo nevím, jo. Pokud je to někdo z vás, kdo by třeba mi mohl poradit, protože já jako opravdu vůbec nevím, například kvůli signálu a tak, tak mě, klidně se mě ozvěte. Jo, můžeme udělat třeba na nějaké příští výročí, nebo na Vánoce, nebo prostě jak to vyjde, můžeme udělat nějaký IRL stream. Tak a už tady na mě kráká nějaká krákora. No a teď zmlkla. Potvora. Tak já se s váma tímto loučím. Krá, krá. Mějte se krásně. A zase někdy čau.